Dámy a pánové, zdravím vás, jmenuji se Spartus a vítám vás všechny u dalšího videa na Talosovém kanále. Dneska se, dámy a pánové, zase podíváme na hříčku jménem Foxhole, do které se opravdu rád vracím. Hlavně kvůli tomu, že to je po delší době MMORPG hra, nebo spíš teda MMORFPS RPG hra, kterou opravdu mám rád, hlavně kvůli tomu, že mě zaujmila tím, jak tady komunita funguje, jak to tady obecně podle pravidel funguje a tím, že se může tady vdělit opravdu do hodně specifických profesí, které zahrnují právě válečný konflikt, jako je třeba logistika, tankista, pěšák, medic, inženýr a nebo stavitel basic, které samozřejmě jsou důležité pro udržení oblastí, které může kdykoliv nepřítel napadnout. Jinak v tuhle chvíli, pánové, se nacházíme samozřejmě na menší lokaci, kde se v tuhle chvíli odehrávají docela drsné boje. Hlavně kvůli tomu, že opravdu, ale opravdu v tuhle chvíli není nouze o boj. Protože v minulých dnech, právě když jsem spal už prakticky kvůli tomu, že se ty bitvy odehrávaly vždycky večer, tak se prakticky stávalo to, že Vardeni zautočili ve velkém právě proti naší armádě koloniálů. Co znamená, že samozřejmě pro ně to byla opravdu špatná zpráva. Pro nás velice dobrá, protože samozřejmě my jsme všechny ustříleli a vím, ztroskotal celý útok. Samozřejmě můžete se podívat na nějaké videa na YouTube, opravdu ty bitvy byly fakt třeba 4 hodinový a já reálně neměl dostatek času se na to podívat, hlavně kvůli tomu, že jsem vážně reálně už spal a musel jsem stávat ráno do práce nebo do školy, takže tím pádem jsem reálně neměl skoro žádnou jako náladu se do toho nějakým způsobem míchat. Ale ty bitvy byly opravdu úžasné, umírali tam Vardeni po tisícovkách, dokonce screenshot, tedy zapnete hru, kde prostě máte dveře, takový gatey, kde prostě je ta opravdu ohromná mrtvolová hromada plná Vardenů, stejně jako když hrajete Warcraft 3 a přijdete s Arthasem do města a on řekne, musíme celé město vyhladit. Tak přesně takhle to nějak vypadá. Takže tím pádem určitě samozřejmě dáme pánové, podívejte se na to, ale já jsem se na to bohužel nepodíval a v tuhle chvíli jsem se vám aspoň tady vynahradím tím, že se rovnou vydáme na nějaký ten konflikt. Já bych to viděl na to, dáme pánové, že tamhle na severu se nachází bitevní linie, takže se určitě zapojíme a nebo se vydáme potom zpátky právě tady na jih, kde se nachází právě další frontová linie, kde bychom si teoreticky mohli zabojovat, aby jsme nemuseli řešit skoro nic. Tady tenhle ten průsmyk je pro nás taky taková jako záchrana, kdybychom si chtěli zabojovat během chvíle. Takže, mám tady samozřejmě postavičku, já tam, dáme pánové, doběhnu a potom samozřejmě se ozvu, ale počkejte, vlastně neozvu, protože vám chci opravdu moc poděkovat za vaši podporu u série Foxhole a hlavně samozřejmě také vám chci poděkovat za vaši podporu ohledně série Varno, kde docela dost ty čísla skákají, ne tak moc, jako bych si představoval za to, že jsem tu hru koupil, ale popravdě jako jsem rád, že tam aspoň někdo se podívá a že to aspoň někdo zjistí, o čem ta vůbec ta hra je, jak to vlastně funguje a třeba si ji koupí, podpoří vývojáře a nebo ho to bude bavit tak moc, že se k tomu bude rád vracet a bude častokrát hrát právě tuhle tu hru, která je velice zábavná hlavně tím, že vás vezme právě do 80. až 90. let, kde bojujete prakticky s konfliktem Sovětský svaz a USA, kde se hlavně fajtí právě o Německo a Polsko, Slovensko, Československo a tak dále. Teď v tuhle chvíli se nacházíme na frontě, mám tady opravdu velký problém s Vardeny. Tam máme vardenskou svini! Zásah! Omen! Oh, no mají, pánové, tohle puška. To je něco. Dáme pánové, omenka, to je asi to nejlepší, co můžete získat tady na téhle té frontové linii. Takže těžký kulomet, puška, rádio, tady tohleto a beru to. Takže, kde máme nějaký ten stav, kde si můžeme naházet věci? Kde jsou nějaký pořádný bedničky? Já bych to tam potřeboval někam naházet, já se podívám v tuhle chvíli na mapu. Ono je to až takhle daleko. No nic, dáme pánové, budeme tam muset dojít, odevzdat ten těžký kulomet, protože samozřejmě těžký kulomet je vždycky to nejlepší. Ale já mám v tuhle chvíli omenku a omenka je o hodně lepší než nějaký podělaný těžký kulomet, protože to je zbraň, která dokáže jednoduše rozstřílet nepřátelskou armádu během chvíle a hlavně samozřejmě dostanete každého nepřítele na jednu ránu a to se v celku reálně vyplatí. A tady máme ten polský tančík, tohle je actually, dáme pánové, polský tank.
Dokonce si myslím, že měli zasazeny i dokonce v naší armádě ve 30. letech. Je to prakticky taková jakoby malinká zbroj, kde máte prostě malinký tančík, kde prostě máte jenom takový kanónek, který je úplně jako fakt useless, ale dokáže vás celku někdy zachránit. A je to prakticky 20, takže můžete jít dokonce i trošičku full auto, pokud byste potřebovali a zničit jakéhokoliv nepřítele. Ale někdy to nefunguje, protože samozřejmě už vám tady pak přijde nějaký jiný tank, hodí vám tam pořádnou 35, 45 a máte reálně během chvíle po tanku, takže určitě není to nejlepší věc, ale dokáže to v celku udělat jako divy na bitevním poli. Takže tady mám anti-tank granát, ten asi brát ani už kloky nebudu, protože jako to už je zbytečný. Tak, sedneme si tady a budeme střílet tam na nepřítele, tam je těžký kulomet. Takže zkusíme trefit těžký kulomet, i když o tom v celku reálně pochybu se trefím. Takže tam vypadá na to, že tady máme nějaký tančík. A už začíná být zase tma, já se tady prohledám ty backpacky. Tady máme dokonce další omen. Domejnáme pánové, tady těch omenů je, dokonce těch granátů. A to je v celku jako paráda. Jinak samozřejmě měl jsem v tuhle chvíli pro vás takovou menší radu. Když jsem hrál Foxhole, tak jako hodně častokrát lidi tady prostě berou ohromný množství surovin. A potom to tady na to bitevní pole, nedělejte to prosím, nedělejte to, není to hezký. Lidi to pak úplně totálně nenávidět. Řekněme se rovnou prostě, jako ono to není krásný brát jako fakt hodně těch nábojů, hodně prostě pušek a sebou třeba vzít si samopal a pušku, jako reálně pokud jste dobrý hráč, a nebo umíte prostě, víte, že tam prostě to využijete. Jop, vemte si to. Ale pokud víte, že to nevyužijete a prakticky víte, že vás to bude stát život, když si to vezmete a všechno vybavení, proč byste to s sebou tahali? Prostě taková menší rada do života, nedělejte to. Jinak samozřejmě v tuhle chvíli ještě mám jednu takovou menší pro vás, menší, ale jako fakt menší takový jakoby, já nevím, jak by to řekl, prostě takový jako přirovnání, anebo ne přirovnání, vlastně takovou jakoby radu, na co se podívat, protože jsem v tuhle chvíli, když jsem právě jakoby nenatáčel, tak jsem jakoby často cestoval po Praze kvůli práci, tak jsem vlastně tak trošičku se kouknul na nějaký anime, nebo spíš cartoon anime, já nevím, prostě ono obecně podle mě anime a cartoony pobalu to samý, pokud jako nebereme cartoon jako třeba Kmotříčci a tamtem, víte co, takový ten malinký kluk, a nebo to je Andy, to už je podle mě cartoon tuplovej, a nebo samozřejmě Mr. Flamingo a tak dále, nebo Kid vs. Cat, ale samozřejmě je to takový jakoby už jako trochu anime, trošku cartoon, něco jako Avatar Aang, což je dokonalý anime, nebo teda dokonalý cartoon. Já ani nevím, jak bych to popsal, prostě je to cartoon anime, já už prostě nevím, jak bych to popisoval. Je to spíš něco mezi. No a samozřejmě určitě jakoby reálně, teď budu pojedna srd, teď jsem nasedal tu nejfanoušku anime. Ale věci z tomu, já jsem taky docela fanoušek anime, ale prostě já to už neberu tak trošičku, já už prostě beru to jako, že je to, já nevím, prostě popsal bych to, že se mi to líbí. Líbí se mi prostě ten art style. No a koukal jsem se na Castlevány, což je dokonalý, prostě dokonalý dílo. Můžu vám říct na rovinu, je to paráda. Určitě podívejte. Pokud máte Netflix, stačí pořídit si za těch 150 korun, není to reklama placená, Netflix by mě určitě nezaplatil. Ale podívejte se na to, je to fakt dobrý. A určitě samozřejmě, jakoby potom, můžete se podívat třeba na Diokrev, což je ještě lepší anime. Nebo teda, já nevím, cartoon prostě. Je to o tom, že máte Dia, který samozřejmě porodí syna, nebo ne, porodí, teda splodí syna, který samozřejmě bude za něj válčit, je to fakt dokonalý, doporučuju, pokud vás tyhle ty věci zajímají a popravdě vás to v celku může bavit, protože jako vážně i já jsem se jako koukal na to a jako člověk, který jsem hrál hodně Titan Questy, tak jo, sorry, thank you medic. A jinak samozřejmě chtěl jsem to říct a dopovědět, je to fakt paráda, to musím říct, jako fakt úžasný. Jinak samozřejmě v tuhle chvíli můžeme bojovat, protože jak teď, co bychom tady jinou dělali, nabijeme si pušku, protože jako vážně by ta puška znamená to, že můžeme kdykoliv přežít, hlavně zásah od nepřítele. Puškový náboje, OK, takže tak, musí tohle. Tady máme taky puškový náboj, tam máme dokonce pušku, můžeme si jít bandage, vememe si tady pušku a vememe to zase zpátky. Jinak jsme v tuhle chvíli jednoho týpka, což je docela dost fajn, takže určitě vrátíme se zpátky na frontu a dáme tam zase tam ty náboje a všechno, co se tam nachází. No a půjdeme samozřejmě všechno odevzdat, protože jak jinak, potřebujeme všechno, aby tam bylo, že jo, ty omenky, ty pořádný M14, to prostě jako nechcete ztratit, tyhle ty pušky jsou velice vzácný, velice dobré a jako popravdě asi to nejlepší, co můžete získat. Takže v tuhle chvíli pojďme sem, dáme sem si tohleto, dáme sem i tu pušku, dáme sem i tady bandáže, vememe si tady bajonety, nechám asi. Samozřejmě tady tohleto si taky vememe pryč, protože tohle už není potřeba. No a vemu si tady bajonet pěkně na můj omenku, protože jako bajonet se vždycky hodí. Teď vypadám trošičku jak válečník Kriegu, protože jako ta plynová maska a reálně i ta helma vypadá trošku jako Kriegová. Ale samozřejmě v tuhle chvíli už máme konečně nějakou dobrou zbraň.
Máme reálně i dokonce dobrý právě pajonet a hlavně tu plynovou masku, která nás dokáže si zachránit tak málo, jako jak to jenom jde, protože máme tam, nemáme tam filtr, reálně máme tam prostě 25 filtrů, jenom prostě procent, takže určitě pokud tam někdo hodí sem pořádnej plynový granát, někdo se tam pořádně usere po jednom obrovitánském mílu z KFCčka, tak budeme v celku v prděli, ale jako aspoň budeme mít trošičku nějakou jako záchranu, kde se sem dostali. Takže určitě doběhneme sem do toho zákopu, který se nachází právě tady, aby se stáli přímo zde. Jdeme Vardena. Ne, ale ta omenka se natahuje strašně pomalu, ty vole. Strašně, ale pomalu. Takže potřebuju tady tohleto, hází sem granát. OK, hází sem granát. Pojď, ty vole. Pojď. Ne, to je bastard. Zebni. Ty vole, ne, já tady nechci umřít, já tady nemůžu umřít! Ty vole, odklikni si, ty idioté! No nic, dáme pánové, tak v tuhle chvíli jsem umřel. Proto si budu příště ten granát. OK, v tuhle chvíli se tam vrátíme, už jsou tady dokonce tanky, už se vyráží se do útoku, ale dostávají docela dost na prdel od těch protitankových zbraní, ale mějí RPGček a Panzerfaustu, který do nich v tuhle chvíli střílej. Takže jako reálně to vidím na to, že naše tanky můžou být zničený, což by byla docela dost smůla. Takže já bych to, dáme pánové, viděl, že jsem tady v tuhle chvíli Blackerov, což je vlastně tak trochu právě M14, nebo jako podle teda vzoru M14, vypadá tak M14, yes, vypadá tak M14. Takže vezmeme si tady tuhle tohleto, vezmeme si určitě nějaký granát, plynovej a hlavně samozřejmě klasický, ať tam ty bastardy udusíme a hlavně tam naházíme pořádnou dardu granátnických vybavení, protože to je asi to nejlepší, co potřebujeme. No a necháme si tu pistoli, protože jako pistole se v celku v tuhle chvíli hodila, jak jsem mohl vidět. Vezmeme si zpátky pušku. Přijmeme tuhle tu krásku, a máme něco náboje do něj. V tuhle chvíli se naházíme sem nějaký plynový granát, ať ty bastardy udusíme. No a půjdeme zpátky do boje, protože samozřejmě to na nás tuhle chvíli čeká. Tak proč toho sakra nevyužít? A vypadá, že my máme teď tuhle chvíli přijel náš friendly, takže určitě dáváme, musíme bacha, jinak jako tady umřeme sami. Takže půjdeme sem, samozřejmě, už tady vidím, že tady střílí protitankové pušky. Hlavně kvůli tomu, že vidíte tyhle si trasírky, a když je větší trasírka, tak už víte, že je to trošku problém. Takže v tuhle chvíli, nevím, pánové, budeme muset tady vyběhnout. OK, těžký kulomet, nejdu tam. Já, pánové, nejdu tam. Jako reálně, v tuhle chvíli tam nejdu. Takže tajnu jsme v tuhle chvíli, já tady vidím na to, že by tam chtělo trošičku jako střelit jako flashlightu, jo? Nebo tedy jako tu střel, jakoby světlici by se v celku sem hodila, protože jako vážně bez světlice tady asi uděláme úplný hovno. Hlavně kvůli tomu, že nebudeme vidět ani na krok, takže určitě by se v celku teď v tuhle chvíli hodila tady, ale jak můžete vidět, tak tady určitě oni na to budou chvilku srát. Takže bych to viděl na to, že já si spíš tady skočím do nějakého toho zákopu, zakopu se tam a nikam nevylezu. A je tady, dáme pánové, je tady Varden! Takže v tuhle chvíli musím toho Vardena udusit pěkně plamenometem. A proč já nemůžu namířit tou puškou? Můžete mi to někdo vysvětlit? Proč já v tuhle chvíli nemůžu mířit puškou? Jasně, už jsem tady, takže v tuhle chvíli hodím jim granát. Chytejte, hovada, uduste se, vy svině. Tak, ale já jsem umřel, ale mají tam plyn, takže určitě, dáme pánové, v tuhle chvíli je udusíme tím plynem. Vypadá, že samozřejmě jsem tady zabránil velkému útoku, plynáče je v celku zabránili tady v tuhle chvíli. Docela jsme ji zabili, vidíte všude tam ty mrtvoloky. Please medic, I need help, I'm here, in the hall. Ok, v tuhle chvíli potřebuji hodem rychle pomoc. Když někdo mi nepomůže, jasně. Takže umíráme, ale zabili jsme pár vojáků, že paráda. Já jsem v tuhle chvíli slyšel nějaký bug s tím, že jsem mi tam ukazovala právě tahle věcička. Když si mohli tady všimnout, že tady fakt byl bug, který mi zabránil střílet, takže je opravdu jako úžasný, když se vám tohle stane. Nenávidím to reálně, nenávidím, když se prostě stane taková blbost, která vám zabrání prakticky tomu si hrát, kvůli tomu, že najednou si hra řekne, proč já ho nemůžu nasrat, že jo? Proč bych mu nemohla udělat to, že mu zakážu střílet, když tam proti němu jdou nepřátelé? Co jiného čekat. Takže v tuhle chvíli půjdeme rovnou do útoku, jaký máme pistolku, takže trošičku to pušneme. Pistolka, nejlepší přítel člověka, já si tady v tuhle chvíli mám i bajonet, ať mám aspoň nějakou zvu na zbraň, protože jakoby tady tyhle ty attachmenty se vždycky hodí. Já tam v tuhle chvíli vyminu zpátky do té díry, kterou jsem tam měl vykopanou, takže doufám, že tam nikdo teď v tuhle chvíli nebude. Máme tady samozřejmě tady Vardeny, takže rovnou si sem jumpneme. Máme tady samopal, OK, dáme pánové, samopal. On si vzal tu pušku, což mě docela mrzí, jako reálně mě to mrzí, ale mám tady hromady nábojů do SMGčka, takže jsme SMGčko, vezmeme si tady samozřejmě tady tohleto a půjdeme to trošičku tady pušnout do tady tohoto zákopu, který se nachází tady. No a budeme to tady držet, jak jinak, máme SMG, takže můžeme tady rovnou kropit nepřítele, který se tady jako nasere, takže v tuhle chvíli, pokrpíme ho, yes, dáme pále zabít a zabili jsme jedno, takže vezmeme si zpátky náboje, no, grenade!
granát, ok. Tuhle chvíli trošičku jsme přežili. Medic, medic, medic. Oh. Pojď, pojď, střílej do něj! Střílej do něj a Spartuzi je po něm! Tak, tuhle chvíli medica, prosím. Medic, please. Lord, heal me. Ok, v tuhle chvíli mě ošetřil, takže máme tady v tuhle chvíli všecko. No a vypadá to, samozřejmě se připravuje o tady David. Že ošetří mě, prosím, chlape, ošetřuj mě tady. Nehoň mi péro, ty vole, ale ošetří mě, děkuji. Takže v tuhle chvíli samozřejmě jdeme střílet rovnou zase Vardeny. Kde jsou ty svině? Tam máme Vardeny, tam máme jedno Vardena. To trošku pokrpíme, i když mu to nic neudělám. Takže tak, a hlavně připravíme si nějaký granát. Takže aspoň jestli tady někdo neměl granáty na zemi. Vypadá, že máme tady jako kulomet, mám tady dokonce bajonetový náboje. Plynová maska. Actually, plynovou masku bych si v celku vzal. Tady je 50, tady je 55, takže určitě plynová maska bude v celku potřeba. Hodí nám se granát, grenade! Ok, potřebuji medika. Ok, potřebuji medika. Medic! We need medics! Ok, I'm here, I'm bleeding. Thank you. Takže v tuhle chvíli samozřejmě jdeme, pánové, už máme ošetřený všechny. Jsem připravený. A vypadá to, lidi, že v tuhle chvíli na nás házejí granáty a střílejí do nás. Okay. Tohle bude granát zase, určitě. Pošetřili mě tady trošičku, takže určitě já tam hodím tím bastardům granát. Co jste si užili trošičku plynu, hehehe. Plyn vám bude líbit, co? Plyn vám bude líbit, to bude hokras, to bude hezký pro vás. Takže v tuhle chvíli snad plyn nám trošičku pomůže, hlavně od těch bastardů je trošičku zdržíme, i když jako vidím to na to, že samozřejmě ne tak na dlouho. OK. Takže dáme pánové, teď nám tam hodili pořádnou dardu granátu a dokonce minometnej granát, takže nás zabili. Ale co se dá hol dělat, my v tuhle chvíli umíráme a vezmeme si rovnou dalšího rekruta. Máme tady 18 supplies a chtěl by to víc těch supplyů určitě. Já jsem si musí v tuhle chvíli určitě něco a já to vidím na to, že jsou tady určitě nějaký granáty, ať tam můžu pořádně mrdat totálně moc těchto svých věcí, pěkně to spamovat, jak normálně je spely ve WoWku, že jim určitě docela dost fajn bude. No a samozřejmě získáme tím dokonce nějakou jako pořádnou sílu v podobě toho, že si budeme moc trošičku jako užít. Takže mám tady dokonce broky, ale broků není moc, takže určitě tohle z tu hovadinu si brát nebudu. Vemu si tady Blaskoviče, Blakerov a hlavně samozřejmě pistolku, kdyby se něco posralo. Samozřejmě mám tady dokonce těžký kulomet, takže určitě těžký kulomet byl v celku fajn, ale musí nějaký náboj, musí nějaký tři. Potom samozřejmě máme si tady do pistolky, nabijeme si pistolku, vyhodíme kladivo z houby. No a samozřejmě počkej, já říkám, vyhodíme kladivo z houby. Ne, samozřejmě nabačíme si na houbu a takhle jdeme. Takže v tuhle chvíli máme tohleto. Vezmeme si všechny pušku a jdeme, dámy a pánové, s M14. I když celku nechápu, proč tam ta pistol, kterou máme tu Argentínu první, tak ta je inspirovaná M14. A tahle je actually M14 a píšou tam, že to je inspirovaná nějakou maďarskou hovadinou. Ne, pánové, to je M14. Víte to dokonce i na tom obrázku a vy řeknete, ne, není to M14, i když takové M14 vypadá, ale my jsme se inspirovali u Argentíny M14 a nemůžeme vzít stejný zbraně, ne? To si nejde. Takže v tuhle chvíli máme tady nějaké problémy s tankama, už nám tady hočku pušujouši, trochu nám tady jako dělají velký problémy, velký špatný, granátový velký špatný, určitě taky, že jo, jak jinak, granátový velký špatný je vždycky velký špatný, takže naházíme jim gaz granáty, svině, chytejte gaz granát, chytejte mi hovada, takže v tuhle chvíli tam umřete v plynu, já vám dám vy hovada, já vám dám, normálně plyn si užijte. Ok, tohle jsem přežil, tohle jsem mě přežil, ale zabil jsem jim tam, hodil jsem jim tam pěkně ten gaz granát, hodně jich tam umřelo, takže jdeme dropovat, jdeme jim tam pěkně název další granáty, užijte si, hoši, granáty, to se vám bude líbit, je to pořádná darda výbušniny, to vám bude krásně bolet, vás bude hodně krvolet, ale ne tak moc, aby vás to zabilo pořádně, takže já si tam tady v tuhle chvíli tohleto, schovám se tady, vytáhnu si nový granát, jak jinak, a trošičku jim to tam mrdneme, takže tak, chytejte granát, hovada, bum, yes, zásah, mrtev, poraněn, já jsem v tuhle chvíli taky zraněn, já nemám pušku, proč nemám tu pušku v ruce, nemám pušku, proč ji nemám, ty vole, proč já v tuhle chvíli nemám pušku v ruce, to by mě jako reálně zajímalo, takže v tuhle chvíli půjdeme takhle, střílíme tamhle. Nikoho nevidím, takže trošku problém i pro mě. Já jsem bych chtěl tady v tuhle chvíli vyběhnout, ale mám tady problém s tímhle tím. Takže trošičku to rašneme, ale nestihl jsem to. Dámy a pánové, umíráme pod palbou těžkého kulometu. Zabili jsme actually v tuhle chvíli tak 10 vojáků, což je reálně docela fajn. A jako dali jsme jich hodně tím grás granátem, jako to bylo fakt jako nádherný. Ale v tuhle chvíli nám dochází supply tady, já nevím, proč jsem vůbec nevozejí ty supply.
Ale co se dá dělat, já se tam jenom vyběhnu, protože samozřejmě nepotřebuji tady ty věci, ale zkusím najít se nějaký ještě gázgranát. Má tady 10 gázgranátů, určitě vemím jeden aspoň a bandáž. Bandáž si určitě sebou jednu vemu a tenhle ten klasický bombastone grenade. Já furt nevím, proč vlastně nemáme ty gázgranáty, když ono to je jako velice efektivní jako svině. Ale co se dá hol dělat, nikdo to netáhá, takže budeme muset vzít tady pistolku a půjdeme, dámy a pánové, znova dál. Dnes jsem chtěl říct jednu věc, ve čtvrtek, dámy a pánové, nebude stream, to znamená, že dneska uděláme tohleto video, ale ve čtvrtek nebude stream, hlavně kvůli tomu, že mám v plánu jít do práce, čili mám v plánu si vydělávat prachy, co se dá dělat, ze streamu to nesype tolik, ještě členství tady není, ta dlouho tady určitě nebude, takže popravdě, jakoby v celku se vyplatí jít do práce a vydělat si nějaký cash, abych mohl si kupovat nové hry, kupovat si nové vybavení, anebo obecně třeba, já nevím, investovat do něčeho. Já vůbec jako nevím, třeba do akcí Tesly, to určitě ty vlogo, ale kápeme se. No a v tuhle chvíli jsem, že musíme se naběhnout sem do tohle zákopu. Já nemám žádnou zbraň, normálně potřebuji tu ruky nějakou zbraň a tady nic není, ty vole. Tady nemáme žádnou pušku, já jsem normálně bez pušky v tuto chvíli, takže tady mám nějakou zbraň, mám tady grant, ok, mám tady aspoň tady tohle z toho, vezmeme si rádio, vezmeme si všecko, co tady měl, takže rádio pěkně do ruky, granát do ruky, tu pušku si vezmeme do ruky, protože jako co bychom ji nějak dělali bez ní. Tuhle chvíli skočíme sem, pěkně to sem jumpneme, vezmeme si samopal, ok, samopal je docela fajn, samopal je actually fine. Takže v tuhle chvíli tak, půjdeme sem. Tady ustříme tohle blbečka, který se schovává tady. Má házíme tam granáty, takže chytejte gáz granáty, hovada. Tam jak budete mít krásně požehnáno. No a to byl vlastně jen klasický granát, když jsem udělal klasický, tak jsme tady MP40 do ruky. Co jiného bychom si vzali do ruky než MP40, tuhle tu krásnou krásku. Já jen tam hodím gáz granát, takže gas granát, gas granát. Ti v tuhle chvíli tak. A vypadá to lidi, že jsme v tuhle chvíli trošičku udusili. Takže medic, ani medic. OK, ani tup, ani medic. OK, v tuhle chvíli jdeme, pádem, umíráme. Vypadá, že samozřejmě bardeni jsou taky trošičku tady problém, takže určitě potřebujeme tady bardena. A už je tady a zabil mě, dámy pánové, ale co se dál dělat, vezmeme si rovnou se pistoli a půjdeme tam. Tohle to mě začíná už jako udivovat, normálně prostě udivovat, že oni si ho všimli a vůbec ho ani nestříli, chápete to? On tam pod nich vedle nich stojí metr, ani ne, a vy si říkáte, proč nezabijete s tím bajonetem? Ne, nezabijeme, proč bychom to dělali, no ty vole, proč bychom to vůbec dělali, si brát ten bajonet? Takže dámy a pánové, v Tulsky se nacházíme zpátky na frontové linii, jak si můžete všimnout, a to znamená, že jsme právě zase v srdci boje. Já jsem si vzal na bejsce právě těžký kulomet, abych tady mohl střílet ty vardeny rovnou od boku, hlavně tímhle svým krásným N2 Browningem, aby jsme vůbec mohli něco zabít. Takže já jsem si tady v tuhle chvíli stoupnul tady, vypadá to, že když nás někdo tady pušne, tak ty bastardi dostanou pořádnou dardu N2 12mm kulek, takže by to neměl být žádný problém. Takže chlape, ty budeš pěkně submisivní tady v tuhle chvíli, takže... Máš to těžký kulomet, já vím. Ty tam máš kulomet normální, ale on těžký kulomet. Takže, budu muset střílet tak, abych ho zabil, ale samozřejmě já ho v tuhle chvíli nezabiju, protože on je zasraným keři, nebo co to tam je. No jasně, že je v bunkru, to ne, v tuhle chvíli samozřejmě já nemám šanci ho trefit, hlavně kvůli tomu, že tenhle ten kulomet tam nedostřelí. No a já vidím, že tam mám jednoho bandera, bardena, tak pojď bardene, potřebuješ trošičku pokropit, aby si věděl, co to znamená. Thank you, medic. OK, v tuhle chvíli máme už 26 nábojů, zbývá nám kolik? Jedna bedna, OK, tak to je docela prdeli, ale mám tady ještě něco, možná GS mesku. OK, GS mesku je docela fajn, zabere se na pořádného gopníka. No a vylezeme tady, že jo, on má už omenku, no tak to bylo normálně těsný, když jsem mám dostal sniperem přímo do prdele, to bych nechtěl v celku, jako reálně, kdybych sakra chtěl dostat omenem do zadku. Takže v tuhle chvíli omen od Prodigy, určitě. Tem nechcete dostat, ale potřebujeme tady kraučovat, takže já se tady v tuhle chvíli kraučnu. Já mám pistolku v ruce, že jo, takže pistolku, proč bych si nebral zpátky pistoli. No a vyběhneme sem do tohle z toho podělaného zákopu, který je přímo tady, aby jsme byli schovaní od nepřítele. Takže tak, a máme tady dost těžkou kulomet, takže si můžeme tady prakticky sedět a jenom střílet, dokud mě netrefí zasraný sniper. No a jdeme, pánové, ty snipři jsou actually to nejhorší, co na světě existuje. No a samozřejmě, pánové, pro tohle video to bude všechno naší smrtí. Doufám, že vám video ze hry Foxo líbilo, pokud ano, nezapomeňte nechat like, podpořit mě sdílením, komentářem a pokud se vám content a nechceme mít jako další video, nezapomeňte nechat odběr a kliknout na zvoneček.
popisku máte určitě odkaz na Twitch, kde se streamuje Foxol, Minecraft a spoustu dalších her, kde se určitě podívejte. No a samozřejmě si můžete podívat do komunity záložky na mém YouTube kanále, kde máte odkaz přímo na Twitch. To je všechno a já se vám loučím a zatím bastardi.